10 alfa částí. Padme. Už vylízam. Paštutolk chráni ľudí. Ja si tu kecám, hovorím počet benšín, hovorím si o stíhačkách, kecám a potom mi dojde, že nedržím tlačítko. Tak to je dobrý. A nejlepší je, když řekneš třeba z Orbitovi, počkej, jdu ti pomoct a já řekneš nestřílí, tak je dobrý se zapnout ty děla, viď? No to sa stáva. Jej Duncan, to má tak 1v1, toho by šlo. Ale škoda, že je tu 150 miliard banšín. Vypadá to, že nám jdou na opečko další. No už jsou tu 3 letadlovky. Mireček, čo na to je... Aha, letadlovky, tak nič. Ideme ich šikanovat na Spectris. Já potřebuji... To není hezké, já potřebuji dynamický. Nejlepší by bylo zničit, tak to mám přijet. Serpentos alebo Hasket, ktoré sa ti z nich zapíše? Co já vím? Já ani na jedno neskočím. Ale tak ja tam skočím, vieš ako. Nevím. Kde je klid? Tebe kolik bančí? Ja sa moc necítim na to, aby som rozchaloval 3 surturov, no. Před chvilkou si říkal, jak to zvládneš. Dělej, skákej, než od něj nás sejmou. OK, skáčem Serpent. Keď bude zničenie, tak ostáva na 3000. Tam je? Aha. Tam je zničení. Jo. I na Hatiru, i na Serpentosu. To je celkom sexy, tak ideme. No nejlepší je to zničení, no, že máš potom 2 v 1. A najlepšie, keď je s dobrým linerom, čo ostáva na 3000, ale šutie raketky, pričom o ňom Fitko nevie. Tak. Nejlepší jsou ty, co ti vlezou přímo k tomu. No, alebo sa proste akurát do dosahu, presne na meter do dosahu, a len proste Fitku pridajú HPčku, ani nestrieľajú, proste ignorujú, že sú. To je ono. Už tam ani nemusíš ďalej byť, pretože hold no toľko NPCčom nezabiješ. Prostě tam dokonce byly i 2 liney.